Victor Price. Dobrý večer. Máte zpoždění a musím v 10 jít. Jste říkal, že půjdu domů v 10. No, no, no. Jo. Ale oni se tady... No, a já jsem s vaší sestrou vzadu si hezky popovídal všechno, už jsem jí řekl. Takže... Jo, takže... Takže já jí zavolám, že by to dala za vás. No, že by to prostě ví, dopověděla, jo. Je to herci, dramatičtí umělci, moc to zapovídání, nevíte jak. Hezký to bylo. Nedávno jsem měl krásnou roli Viktora Price. To se mi líbilo v seriálu Dubbing Street. Ano. A mě říkal Petr Zelenka, že jste se chtěl odmítnout původně. No já jsem se chtěl přeobsadit. Ano. Jo? A on mě několikrát psal zkrátka textové výzvy a já jsem pořád vzdoroval a jeho jedna věta mě nadzvedla, protože řekl, vás doma řídí žena, vidíte. A to jsem neskous a řekl jsem mu tedy nejsprostšími slovy, že to beru. No. A proč jste se chtěl přeobsadit, když to byla krásná role? Já jsem kdysi mu odmítnul panu režiséru Zelenkovi knoflíkáře. Dneska mě to mrzí. Ten, co chroupal tou prdelkou ty knoflíky. Jo. Tverp Jiří. Ano, Tverp. Pořád návrát, to potom hrál, tuším. Ne? Ano, výborně, ano. Výborně. Zase jsem se převobsadil dobře. A zkrátka, já jsem si říkal, dostal jsem jeden nebo dva listy toho scénáře a sedá si na sedačku a ozve se chrupnutí. A dva listy ze scénáře. Já jsem říkal, proč já bych teda... To jste hrál na Vinohradek, že jo? Je to dořečený, jo, dostatečně. Ano, no jistě, no. Tak co já bych dělal na Pohovce a chroupal knoflík? Prý často takhle jste až tak pokorný k těm rolím, že ji radši dáváte jiným kolegům? No to není pokora, to je strach. To je strach. Já se rád zúčastním třeba maličkosti nějakou, která má smysl, která třeba je vtipná a to mi stačí, no. Chcem udělat takový sketch ve filmu, což se stalo třeba, Ježíšmarja, tam jsem hrál barmana, vidíte, já jsem si řekl, že dneska nebudu mluvit o tom, o čem nevím, kam to povede, ta poenta, jo. A už jsem v tom zase. Takže barmana? Barmana v tom filmu, no, Filip, ne Mazaný Filip, nebo Mazaný jo, Filip, to, se tam byl film, no. Že jo? No. No a tam jsem na začátku nebo někde ve prostřed hrál barmana a to mě strašně bavilo, protože to byl takový nešika, jo, který mu všechny ty panáky ujeli a tak dále a šejkoval tím způsobem, že měl hromadu lahví za sebou, prasklých. A to mě baví, vymýšlet si na místě něco vtipného s poentou a pak říct děkuju vám pěkně, nashledanou. A bylo by, je to uzavřený. No ale pravda, že vy jste vymyslel hodně věcí, když se ještě zdržím u toho Dubbing Street, tak ta slavná věta, že máme krásný pátý pád v češtině. No to jsme dávali právě na místě dohromady, že jsme teda jako konzultovali a ten režisér Zelenka je zajímavý tím, že on má počítač na přizkoušce, to se zkoušelo, na klíně a má text, který, nebo my máme text, který napsal a když zaimprovizujete nebo tam něco dosadíte svýho, tak on si to hned zapíše a použije to, není nějak chytlavý na to, že by mu člověk měnil ty věci nebo nějak mu do nich zasahoval. A ta je to taková spolupráce na vtipu. Mm-hmm, takže vy zaimprovizujete, on si to napíše, abyste to musíte naučit. Jo. Abyste to potom řekl, když se jde na ostro. No, asi ano, takhle nějak to chodí prej u filmu nebo takhle. Jo, tak vy jste toho nafilmoval hodně. Já jsem hodně, vědom, že jste no, to víte. Že? Vy jste měl krásné období, kdy jste hrál spoustu osobností, Tyla, Šumana tuším. Ano. Spoustu se toho nahrál. Oni mě začali říkat kolegové Bystař. Bystař. Protože jsem se zjevoval jako Jeká Tyl a tak to, co říkáte vy. A Boris Rezner, blahé paměti, ten to přines a to říkal, že jsem Bystař a Věcař. To znamená... Tak Bystaře už chápu a ten Věcař. Ano. No Věcař je ten, který přijde na jeviště a vyndá si třeba hodinky a to je, nebo s kapesničkem přijde. S kapesničkem přijde, nebo s nějakou tohleto. Já jsem vám něco přinesu ukázat. Takovou věc. Jo.
Můžu vám skočit do show? No jasně, je to vaše. Viděli jste to někdy? A hlejte, takhle se to tadyhle zmáčkne to pérko, když se to zavře a ono to vystřelí takovou jehličku. A mě to dal kamarád a říkal, že neví, v hospodě, že nevíš, co to je. No já jsem se protrápil večerem. A víte, co to je? Naložnice. Jo. A že to řekl chlap, že jo? To je asi z 30. let taková věcička a tím se píchali malým holčičkám ouška. Boltečky. No jo. A to je všechno, já půjdu domů. Jo. A to takhle nosíte pořád po kapsách? Ne, dneska jsem si to vzal jako na tu slavnost. Jo, takhle. Abyste viděli, co já mám. Jako, za věci všechny. Proč jste ten věcař? Ano, jasně. Vidíte, ono se to hodilo. No jasně. Co jsi říkal o vás, že kapesníček v ruce a tak dále? No ne, to nejde jenom o kapesničky, to jde o věci, které figuru dělají takzvaně, které jsou pro ní typický, nebo které nějakým způsobem charakterizují. Kdybych si tohle vzal na jeviště a ukazoval to jako lékař třeba, tak by mě to pomohlo. No. To nepochybně. Já když půjdu úplně k vašim začátkům, vy jste hercem po mamince? Byla, jak bych to řekl, bez divadelního vzdělání, protože byla ročník 26 a to byli lidé, kteří, když se nedostali na konzervatoř za války, což už teda jí bylo přes 20 nějak, tak vlastně byli bez škol nějakých odborných a tak dále. Mnohým to vůbec nevadilo a stali se z nich velký herci. Ale ona dělala takové ty lidové pořady a tak dále, hádej, hadači se to taky tenkrát měl. Teda nepamatuju, ale to přenášela to téhle televize živě a tak. No a jezdila se státním zájezdovým divadlem, to byla takzvaná vesnická scéna, která zásobovala venkov kulturou. Jo, to znamená, že po různých štacích, zastrčených městech a tak dále jezdili a byla to teda taková jako bída z nouzí, ale ona byla přitom a asi to velmi milovala za těchto okolností a strávila takových čtvrtstoletí u toho zájezdového divadla. Vy jste jezdil někdy jako malý a sní? Já jsem zažil jednu štaci v Sezimově Ústí a to nějak určilo moje cítění divadla, protože moje matka tam prožívala jakýsi svůj osobní osud. A jelikož se moji rodiče rozváděli, tak moje matka tam prostě pro nějakou takovouhle krizi prodělávala a mě jí bylo hrozně líto a já měl jsem u sebe asi 3 kapesníky absolutně mokrý a probrečel jsem to představení a to je jedno z těch, bych řekl, to je jeden z těch okamžiků, který jakoby rozhodli o tom, že člověk začal to divadlo nějak vnímat. Říkám vnímat. Mít rád. Já jsem ho v tu chvíli neměl rád, to divadlo. Mně bylo divadlo odporné, protože jakoby zobrazovalo nějakou pravdu, píchalo do nějakého citu dětského a tak dále, takže mě to spíš odstředilo od toho divadla, než by mě to připoutalo. Jo? Co jste toužil dělat teda v té době? No všechno možné, co kluci jako malí by chtěli dělat. Lesníka, že jo? Protože má flintu a takové. No. A jezdí na motorce po lese a tak. Nebo na jelenu, že, když je to robátko. Třeba. Nebo na jelenu. No. Ale tak jak je všechno možný, na co byste si tak vzpomněli. Hodně jsem si maloval, byl jsem nástěnkář třeba. Jste byl nástěnkář? Ano, a co maloval jste tam jsem, no velký plátna, velký plátna jsem maloval už tenkrát křídou. A takový ty, bych řekl, aktualizační témata, co byly ty plakátky v těch 50. 60. letech, že jo. Ticho, nepřítel naslouchá. To jste maloval vy přijde? Ne, já si dělám legraci. Jo, ale bylo by to hezké. Ale takový ten, jo? No, my jsme to malovat museli. No a co vás teda potom přivedlo zpátky k tomu divadlu? Protože jste šel na Damu. Gimpl. Kamarádství s jistým Miroslavem Masopustem, který taky už není mezi námi. To byl chlapec z malého města Říčan tenkrát, který měl nažehlený kalhoty a vyprávěl mi, jak to na té škole všechno je a co pan profesor nedbál.
A já jsem si říkal, jak to tam asi vypadá, jak to tam prostě, on mě to všechno přenášel a já jsem si říkal, to by musela být škola, to je zázrak a takový osobnosti tam a stýkat se s nima. No. A v podstatě on mě přes ten dramatický kroužek na tom gymnáziu a tak dále doprovodil až k těm zkouškám, myslím si, že mě tam dokonce i přihlásil a já jsem se tam dostal. No. A připravovala vás maminka nebo? Ne, mě nepřipravoval nikdo. Já jsem si myslel, když jsem viděl pana Vosku třeba v Komorním divadle, který mluvil dlouhý monolog z vajíčka a míchal si kafíčko, tak jsem si myslel, že je to tak jako správně. Takže jsem si míchal kafíčko i tam, jako při těch přijímačkách. Pak mě dali, abych udělal jako koně při vysoké jízdě a tak dále, takový různý nepřekonatelný věci. No ale zřejmě jsem vyhověl požadavkům, no já nevím. Paní profesorka Fabiánová, to bych měl zmínit, že jo. Ta se na vás podívala, jestli tam jako ten talent je. Předtím mě matka řekla, budeš k paní Fabiánové, ona se na tebe podívá. No. Já jsem tam zazvonil, otevřela mi dáma s krásnými dlouhými vlasy. Já nemajka, dobrý den. Kouřila dlouhou cigaretu s takovým nátiskem, jako když od trubky odstupujete. Foukla mi ten kouř do obličeje a řekla, ty seš ten... Já jsem říkal, ano, pojď dál. A tam měla zastíněné dveře z obýváku do nějaké další místnosti. Postav se za ten závěs. Už můžu, no můžeš. No. A já jsem říkal, Synou zátočinu, to je taková expresivní báseň černošského jednoho básníka z 30. 40. let, který tam prostě nějakým způsobem bojuje proti otroctví a Syna zátočina. Byl velmi expresivní báseň. A k tomu se váže další příhoda. Můžu ještě mluvit, to už je pozdě. Já jsem před těma zkouškama upadl na kole a vyrazil jsem si tadyhle přední zub. A ten dentista mě to tam rychle nějakou žaketku udělal a já jsem si při téže básni Syná zátočina vyseděli prostě takhle jako vy, do té komise nevidíte, jo? Nevidíte konkrétní tváře a tak dále, jenom se kouřilo, že jo, z cigaret a viděl jste holou hlavu Miloše Nedbala a slyšel jste kouřit Vlastu Fabiánovou, ale hlavně jste vůbec neidentifikoval, co tam za je vejražka a tak dále. No a já jsem říkal, musíš do plnejch, jo, takhle jsem se klápal. A Syná zátočina Langston Hughes. A jak jsem řekl Hughes, tak mě vlít ta žaketka. A já jsem ji rychle vrátil. A ozvalo se Nedbal. Vyhrajete fotbal? Já říkám, ne, proč? Že nemáte zub? Já už ho mám. No a to byla ta věta té paní Fabiánové na závěr, ať máš chrup v pořádku. A mě napovědělo, že by oni mě vzali. A pak přišel telegram, byl jste přijat. To byl takový ten papírek nalepený. To byly telefony, pane, to byly mobily. Ano. A vy jste studoval u pana Nedbala pověstného? Já ne, moje žena. Vaše žena? Ale no tehdy on, ještě asi ne. On byl žárlivec velký, pan profesor Nedbal. On nechtěl, aby ty jeho ovečky někdo obtěžoval. A já jsem tu jeho ovečku obtěžoval. A čekal jsem jednou u šatny dívčí na ní, až půjdeme na kolej zpátky z výuky a zezadu mě někdo nakopnul kolenem do zadku a když jsem se ohlí, tak tam stál pan profesor Nedbal a povídá, co mi lezeš do ročníku? Takže on byl strážce majáku, jo? Prostě jo. No ale nevyhrál. No, nevyhrál. No.
Ale ta škola byla hezká, aspoň v těch 60. letech, a byli tam lidi, na který vzpomínáme, lidi, kteří se nám věnovali, lidi, kteří neexperimentovali zbytečně, lidi, kteří nás vedli k řemeslu, lidi, kteří tomu rozuměli a něco uměli. Hmm. Asi tak. Tak ještě hlásku jako vzpomínku na paní Fabiánovou. Když někdo vejde, musím vidět, že je to osobnost, že je to herec. Nechci, abyste mi tady plavali jako jabka na vodě. Že jo. Tak to nebyl váš příklad. Ona si dokonce jednou lehla za Janu Šulcovou, spolužačku, když jsme dělali úryvky z Romea a Julie, Shakespearea, už se nemohla dívat, srazila jistý postele, teda z toho praktikáblu, a lehla si na ten praktikábl, kouříce, a řekla mi, a teď mě líbej. Od kořínku vlasů po špičky nohou. A já jsem, jo, a my jsme museli mít trikoty černý, že jo, a tričko takový. No dělej, je to velká láska, zabijou se oba, tak, emoce, emoce, děti. Jdi pryč. To byla herecká výzva. Tak my jsme nevím, měli jste se tvrdou dostal školu. No tvrdá to, jo, škola, to byla tvrdá škola, to jo. Sice jsem nepoznal, kam jste se přesně dostal, než jste šel pryč, ale... Kam jsem se dostal? No, tak... no je to, byl to střed. Byl to střed. Pane Honzu, dětku, já jsem přišel, že jsem vám to slíbil. No? No a máme zpoždění. Jo, máme. To... Za chvilku jdete domů. Dobře. Žena čeká, ne asi? Ne, ta hraje divadlo. V národním. V národním. Vy jste spolu jak dlouho? Tady od té školy? Tady... Je to strašný, že jo? To jsem neřekl. Známe se 52 nebo 53 let, z toho jsme 50 let jako oddaný. To sami krás. Sobě. To je nádherný. Já jsem vás slyšel, že vy nemáte rád děkovačky. No, já jsem se vždycky styděl. Jako, no, já to musím zase ukázat. Jsou herci, kteří přicházejí, a je to o tom, protože děkovačka je součást představení. Ano. Herec je vděčný lidem za to, že přišli, že se na něj koukali a že ho odměňují potleskem. Je to slušnost, člověk by měl, ano, uklonit se a říct, děkuju vám, že jste to vydrželi. Já jsem velmi rád, že jsem tady s vámi dneska mohl být. A jsou takový ty sebevzhlížiči, a to já jsem nikdy neměl rád, který prostě přijdou. Já za ten talent nemůžu. A to já jsem vždycky jako takový to, takovou tu demonstrativní, jako... Já vím. To jsem jako nedal nikdy dohromady, takže já jsem to zkracoval, tak jsem různě, ale to není, to je nectnost, to není, jako říkám, on je skromnej, on asi na to, nic na tom zamýmavý, on není, ne, nebo... Ne, nevím, no tak mě jenom zaujalo, jsem měl pocit, že si člověk říká, už to mám za sebou. Jako říkám, ano, už to mám za sebou, no, tomu... díky, naschledanou, já vím. Tomu. Jo, dobrý. No, tomu rozumím, no, tak já. Ale že bych tam trval, nebo že bych žil tam předtím, jo, to je krásný film přeci. Garderobier, ten slavný anglický herec, tam má přeci tu takzvanou nadržovanou děkovačku, že jo. Když se pohne opona, ale nezvedá se. A víme, že tam budou herci stát, a že tam bude ta hvězda. A že se toto... A ta hvězda dělá jenom takhle tou oponu. A dokonce to dělal i na Vinohradech jeden inspicient, který vždycky tu oponu tak jakoby rozrušil. A pak se teprve zvedla. A tenhle ten anglický herec v tom filmu má jít na konci Shakespearea na jeviště a vždycky udělá jenom takový to, ještě tam nepůjdu, a ty lidi šílej, že jo. No a to bylo kouzlo divadla, že jo. To byly takový jakoby i divadelní moresy, takový jako nebo součást toho, že no. No a vám nechybí tyhle ty moresy, když jste před kolika 2 lety? Opustil... Třema. Už te, to běží strašně. A tak nám přitom chybíte. Vinohradské divadlo po mnoha letech, vám to nechybí? Nemyslím zrovna moresy nebo děkovačky, ale...
No, divadlo? Já jsem byl rád, že jsem strávil u divadla 40 let a mi to stačilo, no. Stačilo mě to. No a co, co teď? No, co dělám? No. No, hraju si. No, tak máte asi víc času na hraní v televizi? Ne, tak, ne, no, tak občas dělám nějakou televizi a nějaký rádio mám moc rád a to na mě myslí docela rádio. A teď jsem chtěl přečíst jednu krásnou knížku a přišel jsem jako na první schůzku a zjistil jsem, že to studio je v nějakém bytě. A já jsem tam měl číst krásnou knížku a já to vzdal, protože prostě pak to vyjde oficiálně, to CDčko, ale ty pirátský poměry, jakoby, to mě zaskočilo. To jsem nemohl, no. Tomu rozumím. Já vím, že píšete básně už někdy od gymnázia, ale do dneška snad. A malujete? Máte na to teda teďko víc času? No, právě. Takže píšete víc básní a jednou ne, včera jsem, ne. Oni mě trpí v takový jedný litografický dílně a vždycky mě to tam teda udělají, já to namaluju na kámen a oni mě to vytisknou a on má krásnou průpovídku, ten litograf. Já říkám, je to blbý, nebo je to lepší jako než minule a on říká, je to dobrý, je to dobrý. Hele, kdybych ti řekl, že je to blbý, tak přijdu o kšeft. Tak tam chodím, no. No jasně, tak no a těch básní už musíte mít za život velmi mnoho, takže my očekáváme malou básnickou sbírku velikosti Shakespeareových spisů. A to je intimita. Básně, hezký název. To říkal pan Munzar, že poezie se nemá recitovat a se má číst. A paměti jste přemýšlel? Paměti píše kde kdo. No právě. No právě. A že by to napsal někdo, kdo má něco. Ale já nemám paměť, jo. Já jsem, víte, když jsme spolu dělali rozhovor, jak jsem načal nějaký téma vždycky a pak jsem ztratil nit a nevím, kam to povede. Jména si nepamatuju vůbec nic, jo, takže se mnou je, no, ty paměti by byly výborný. To by byly střípky, by se to jmenovalo. No zaplať pámu za to někdy, ne? Ano. Co teď chystáte, nebo kdy, v čem vás kdy budeme moc vidět? Tak něco jsem odmít, něco mě čeká, to je vše. Jako nechme se překvapit? No, žádný velký překvapení. No ale doufat v tom můžeme. Ale tohle je podstatná věc. To je ta, já jsem rád, že jste to přinesl. Pan Viktor Price. Děkovačka.